potom možná ještě metry. No, jo. Nemluv o tom už. Teď se dívej na to, jak se to bude pít. Mami, na to, že pojedu sem tam. Pojedu zpátky. Ano, ano. Katáčky to tady celý projedou, přesně tak. Bude fajn cesta i spodně to, že se navou. Mami, ty jsi na ní psána, na ní psání. Je tam napsáno Karol. Na ní? Ale je. A to se bude... To napsaný někde? A že bude už je umět, ještě nám bude. Ještě zezadu nám to umeje, jo. Ještě zepředu. Aha. Čekám, jak si udělá to. Ale co udělá pán, dobře. Co na to vypadu zepředu? Co ještě bude na to? Už jde pustit třeba kartáčky, myslíš? A jakou mají barvu, Barti? Matra. A ještě modrou a jakou? Podívej se na nějakou moje barvu. Červenou, ne? Nějaký šampon moc není. Šaponek není udělá. Tak já nás šetřej, viď. Šaponek, něco pušky. To je vyknika. A... Ale člověče, nám to bude 4x cítat šaponek, jo. To je nějaký jiný. Na 16. století razil dolar, předobraz dnešního dolaru. Vidíme hned... Tak ještě jedno, ale ona tam nebylo. Proto ona to stříkalo jenom vodu. Dejte teplý šampon. Co ti napřeč? Bude za to čikákáčky. Odbornice, proč k tomu zřejmě došlo? Hele, ono se to zaseklo. Ty, prosím tě, my tady budeme... Vidíš to? ...podrát jezdit jenom s šamponkem asi. Ty, vidíš to? Už je snad poštětý. No to, řekneš, babice ta bude koukat. Počka mi koko zatočí. Myslíš, že to s námi ještě něco udělá? Hele, to vypadá, že nám to se jenom postříká a pojede. Kartáči asi nepojedou. Čekáme, no. Bože, věď, vláčíka. Každý červnový pátek pojedeme.
milion korun. A zase, ale ty to říkám. Pati se to tak rozbilo. Co s tej týmečky zblázním. To až řekne babice. Ta bude koukat. Ježíš, nám to vůbec nechlo. Počka, my to zatočí. No, jestli vůbec. A my jsme mysleli, že nás chce ošínit. Podívej se. Už jde po šestý. Hele, Marti, on šel asi na svačího, nechal nás tady, viď? Už se točí. Už se točí? No to je dost teda. Největší veletek elektrotechniky, automatizace. Když to vypadalo, že nás tu čověče zapomněl. Točí se mapa? Společně. Tak Japon jde znovu sem. Chtěl most utožkat na tových sítích uzavřet ještě. Odpoledne by mohlo výjimečně vypoutnou sluníčko, které má rád má, ale tam radši asi to ještě. Tady jsou zprávy na nějak rychle. Projížděl bakr, jeho řidič utrpěl zranění. Podle IDNESu se strojem spadl z 5-metrové výšky. Udělali jsi tam zpátky. Hranice, doprava odkloněná na místní silnice. Podle odbornice na silniční stavbě Miloslavě Pošvářové. Česká pošta si na tento víkend naplánovala no, jeden některé pobočky kvůli tomu zavřou úplně, další jenom zkrátí po otevírací dobu. Změny se vyskupují po celé Česku. K normálnímu režimu se všechny pobočky České pošty vrátí za svojí. Vítek Závratký, Rádio Impuls. Čeští křesťané podávají žaloby na ministerstvo vnitra. Jako že nedostali azyl. Žaloby budou řešit krajské soudy po celé regionu, kde teď neúspěšní žadatelé bydlí. Oznámila to právnička neziskové organizace pro pomoc uprchlíkům, která zastupuje zhruba 30 čínských žadatelů o azyl. Z žádostí, které zatím právníci prozkoumali, byly jen dvě úspěšné. Křesťané počkej, komunitám. Nový floridský zákon o bezpečnosti na školách bude řešit soud. Asociace držitelů zbraní. Zákon zvyšuje z 18 na 21 let věkovou hranici, od které je možné si pořídit pušku. Parti tu hranici už mají udrženou kolik let. Vůbec jim to nevadí. Floridská norma je reakcí na střelbu na škole v Parkland, při které v únoru zemřelo 17 lidí. Jeden z hlavních přeživších z Parklandu zakázal po floridské pušky. Ronici nebo u nás? Jako u nás. Stejný, jo. To stejný, jo.